Ale je tady krásně. Nemocnice Bohnice. Počkat, nemocnice. Poliklinika Mazurská, doktorka v Čimicích. Jo, ten Blázinec. Ano, tak Blázinec, to je ta nemocnice Bohnice. Sem zajíždí spoje pražské MHD dost nově. Psychiatrická nemocnice Bohnice se autobusů dočkala 6. listopadu 2021, kdy sem začala jezdit linka 235 a vytvořila tak novou větev linky 236. Zavádění MHD do nemocnice se neobešlo zcela bez kontroverzí. Vzhledem k nedostatku řidičů se zdálo výsem linkou úplně zbytečné. Nicméně argumentem bylo, že z nejzdálnějších koutů areálu to k nejbližším autobusu trvá 15 minut pěšky. Běžně recenzujeme jednu zastávku či uskupení, ale dnes udělíme výjimku. Všechny zastávky tady jsou v podstatě jedna a ta samá. Liší se jenom trošku jménem, ale jejich stavební řešení je vlastně stejné. Na všech zastávkách najdeme jeden jednoduchý červený zastávkový sloupek s jízdním řádem a názvem zastávky. Jedinou výjimkou je ta u hlavní vrátnice, kde je zastávka pro každý směr zvlášť a tedy i sloupky jsou celkem dva. Každá zastávka je krásně vyznačena bílou barvou na vozovce. Zajímavostí je, že u zastávky ředitelství najdeme vyznačenou zastávku i v oblouku křižovatky. Asi tu mělo být nástupiště pro každý směr zvlášť, ale nakonec tomu nedošlo. Kromě označníku a vodorovného značení u každé zastávky najdeme i lavičku. Ovšem ty se po areálu hojně vyskytovaly i před zavedením autobusu a dnes k samotnému čekání na spoj zase tak moc využívané nejsou. Ptáte se proč? Protože je jednodušší se projít z areálu ven, než čekat na autobus. A v případě deště žádná zastávka nemá přístřešek. Takže je lepší se schovat někde pod střechou, nebo co já vím, pod stromem v okolí. Ale jinak je procházka určitě lákavá. Celý areál je vlastně takový velký park s množstvím cestiček a různých zákoutí. A množství cestiček je právě vidět i z průjezdu autobusu, protože jeho cesta není úplně přímočará. Autobus do areálu vyjíždí hlavní vrátnicí na křižovatce ulic Čimická a Kládví. Za ní následuje zastávka hlavní vrátnice, i když správně by se měla jmenovat spíš Čimická vrátnice, ale to nechme. Dále se dostáváme do nitra nemocnice k centrální terapii, kde je další zastávka. Když už se dostaneme na dohled konečné zastávce, trasa linky 235 se stáčí prudce vlevo, kde obsluží zastávku interna a pokračuje dále k jižní hranici areálu k hlavnímu vchodu, kde je zastávka ředitelství. Trasa se u ředitelství stočí prudce vpravo a dovede nás k zastávce u divadla za plotem. Odtud se pak autobus příjemně projíždí klikatými cestičkami k místu, kde se nachází konečná zastávka nemocnice Bohnice. Cesta ven je jednodušší. Z konečné se vydá přes internu k ředitelství a pak krásnou Lipovou alejí k hlavní vrátnici, kde autobus areál opustí a vydá se vpravo vstříc pod hoří. Asi se hodí podotknout, že všechny zastávky v prostoru psychiatrické nemocnice Bohnice jsou na znamení. Výjima teda té koncové. Tady vám autobus zastaví určitě. Všechny zastávky jsou sice nové, ale ke třem z nich by se v minulosti či současnosti dokázal najít ekvivalent. K hlavní vrátnici bychom našli Libeňskou či Okorskou, k zastávce ředitelství byla ekvivalent zastávka Zemský ústav pro choromyslné umístěný zvenčí před hlavním vchodem a třetí je současná zastávka Staré Bohnice, která je vlastně za plotem od divadla za plotem. Celkově počin 235 do nemocnice má takový divný nádech. Pro mě osobně je to asi dané tím, že se nacházím fyzicky v prostředí nějakého lékařského zařízení. A i přesto, že svoje cestující to jistě najde, někomu to možná i opravdu pomůže, je tady vidět nějaká dávka šotouštví. Obávám se, že s přihlédnutím ke všem okolnostem nemohu dát více než 79%.